Takže ahojte, dneska si zahrajeme Toka Boka a téma bude Velikonoce. Takže teď jdeme do tohohle z toho krásného domečku, který zatím rodinka spí a musíme čekat, než se zbudí. To bylo krásné ráno. Si ještě odložit plešák a jdeme. No se dneska dám, ještě si musím dát svou plativou masku. Dneska mám Danda růžová. Musím ještě. Tak. Jsem se zapomněla zavařit. Musíme najít moji růžovou masku. To je myslím, že jo. Aspoň se zajdu na záchod, takže mě nechte prosím vás. Teplo. To je lepší. To je pohodlné. Tak měla jsem tak trošku hnedku, ale to nevadí. Musím mi to tady tam dát. No takže. Krása. Já jsem se uměla sundala plativou masku, za chvilku si ji sundám a půjdu zatím ještě někam. Půjdu relaxovat, takže chvilku počkáme. Pane bože, už tady relaxuju 25 minut, už to asi stačí. No, půjdu jim nachystat něco dobrého k snídaně. Jsem zvědavá, co jim dobrého nachystám. No, ale ještě nevím docela, jako kdyby, co jim nachystám. Budu přemýšlet. Já už vím. Podívám se z ledničky, to je to nejlepší způsob. No. Máme tady vajíčka, to je dobrota. Co to dělá ta ryba? Nechápu. Ale udělám jim něco dobrého. Asi chlebám k tomu nadám, dám to jen tak. Tak, to dám po terasku. Tykom pro Jakuba pomalu manžela. Má trošku tmavší, než má teraska. No, mám talíř. Má radice i opečené. To nejde. A mám ráda úplně světlé. No, moc se mi ho nepodařilo. Úplně světlé, no tentokrát ne, no. To nevadí, aspoň budu s nima. Tak půjdu se převat a půjdu do vany a za hodinku je zbudím. No, 4 ráno, já teda za 2 hodinky zbudím.
půjdu na 10 minut na štěrování. Vidím dom pak. Sundává ta maska. Ne. Tak. O hodinu později. Pane bože. Já jsem umělám zavedně to nevadí. To už se rovnou nechám tady. Jsem zapomněla na čas. No dobře, já jsem zaspala. Rychle musím nachystat to jídlo. Musím ještě pro jednu skleničku, pane bože. Sedám vodu a jim dám mléko. Si rovnou vypiju. Mám šířeněk něco. Pane bože. Tak odpora toto. No tak, konečně půjdu pojist. Teresko, stávej, Teresko. Mami. Vstáváme. Vstala. No, dobře, pojďme posnídat, jo? A nejdřív se budeme převlít, jo? Už dneska šatičky je hezký. Tak jo. Jste dneska šatičky konečně. Tak jdeme. Musím ještě otevřít. Tak můžeš papkat. Děkuji, maminko, bylo to moc výborné. To jsem ráda, Teresko, pojď. Ty už si maminkovi dala? Ano, já jsem dneska zdávala nějak brzo. No, pojď ještě. Jdeš si něčem hrát? Teresko. Kytaru. Ne, nechci. Tak se pojď aspoň malovat. Tak ano, maminko. Jdu zatím zbudit toho tatínka, jo? Čekám, by jsem si... Pane bože, prostě rovnou plavky. Dneska možná půjdeme někam, ale nevím ještě kam. Jakube, stávej, Jakube. Co je? Máš snídaní. Jo, pane bože. Počkej, ještě se musím s sebou přivítat, jo.
Čau. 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 No, oni běž na snídaně, jo. Dneska možná půjdem do bazénu. Jo, mami. A já se těším. Díky, lásko, za snídaní. Prosím, Jakube. Hele, Jakube, dneska by měl přijít balík, jo? Jo, já se tím převleču. Co si vezmeš? Já si asi vezmu toto, jo, chápu. Tak jdu pak ten balík, zatím si běž hrát s Tereskou. Jo. Tak čau, mějte se. Čau. Ano, už tady skoro budu se těšit. Tak už jsem tady, kážeme. Dobrý den. Někde mě asi tak. To se mojí holčičce líbilo. No, tak ji to já výjimečně možná vezmu. Jdu na najít tu tašku, to by se taky líbilo na hraně, ale nevím, zase by mě jako roztrhal na kuse. Že něco zase kopuju, že to nesmí. No. Prakticky taky akorát možná vánoční. Jdu nám najít tu černou tašku, která by tu někde možná měla být. Ještě musím Radimovi vzít, Jakubovi vzít nějaké ty plavky a beru nám jeden ručník. Stejné šaty mám. Kde je ta taška? Halo? Ale tady jako někde tady je. Možná je to, ale to ano. Jo, to můžu vzít mojí dceři, Teresce. Nebo ona se to vezme do svého baťušku. Musím akorát najít ten baťušek. Naschledanou. Naschle. Tak, jdeme. No, takže ukaž Teresku, tu se namalovala. Srdíčko. To je hezký. Děkuji, tati. Za chvilku by měla přijít máma. Už je možná... Počkej. Možná by už měla být tady. Ahoj, kači, čau. Čau. Bože, Tereska se dívá. To se Teresko neviděla, jo? Tak, počkej, musím dělat mé plavky. Kde mám plavky? Mami, já dneska nechci šatičky.
Proč ne, Teresko? Prostě nechci. Dneska chci... Ty jsi mi něco koupila, ano. Tady tu krásnou kšeltovku. Ale já ji nechci, já chci toto. Ale to nové oblečení chci, tak to máš tady. Cože? O, to je hezký, mami, děkuju. Prosím, Teresko, prosím. No, takže tady máš ještě svůj baťůžek na své plavečky, jo? Ale jelikož ty je máš tam, takže ty se to nemusíš brát. Ale jestli chceš, tak se to vem. Ano, maminko, já chci. Tak dobře. Beru nám jeden ručník. Dobře? Takže počítejte s tím, že máme každý jeden. Budeme chodit jenom spolu, jo? Teresko, ty se nesmíš nikam ztratit, nebo jestli se ztratíš, bude to tvoje chyba. Máš pravdu, maminko. Mami, tak Teresko, já nevím, mami jsem chtěla. Já jsem to zapomněla, jo. Tak můžeme jít? Můžu ještě dudlíček nahoru sebou? Jo, vem si ho. Hele, vem tu tašku, Jakube. Jo, pane bože. Nech to, Jakube, počkej. Jo. Ale neboj, Jakube, už jsme skoro tady. Tak ještě tady, jo, prosím tě. Jsme tady. Dobrý den. Někde určitě bude. No. Já jsem nezapomněla ten ručník, ale máme tady, tak to je fajn. Ale nejdřív se, hele Teresko, neboj se. Dělám tvoje. A tady máme šatnu, dobře? Je to jasný, radíme? Jo, pane bože, jsem otravená. Já nejsem otravená, ty jsi sám. Pane bože, promiň, jako. Jdu já. Opovaž se. Se mi tam dívat, nemůžu tě zabít. Už krtím tě nic. No, jako jsem se stejně chtěla. Tak, to je dobře. Běž, Teresko, jo? Běžte dobrou vzdáliště zatím, jo? Já se převleču. Ne, my jsme čekali na tebe. Mami, já jsem bez tebe. Mami, my jsme jinak bez tebe nikam nešli. Jste hodný. Dobře, jsem tam nekvapla. Kovej ten dětský. Tak, jsme tady. Jsme mi tady, jo. Ale zatím to šlo. Jen zatím někam, jo. Ahoj, holčičko. Jak se jmenuješ? Já se jmenuji Julinka. A ty? Tereska. Jdem si hrát? Jo. Tak pojďme.
že nikdo neviděl. Zůstaň tu spánem, no to vlastně Teresko. Zkusit kde jsi. Pardon, jak ty to víš? Prostě vím a musíme jít. Tak nedělej, že nic jako. Ne. Naschledanou. Jdeme se převléct. On se dodlejs. To je zase jako... Co je zase? Kačo. Co je Kateřina zase moje lásku? Co je? Co je jako? Odpověz mi. Ne, nebudu to odpovídat jako na nic. Ne. Prostě ne. Nebo jsi to otrávený. Ty jsi sám otrávený. Jenom kvůli tomu, že jsem se zavřela do nějaké jeskyně, tam, kde o tom víme jenom já a ty, tak prostě to si jen naštvanej. A tyko mi neodpovíš, to si fakt ale. Pojď. Jdeme. Počkejte. Tak sakra, pojď si pomalej jak šnek a navíc ti to trvá jak psovi sraní. Jdeme. Tak, si tady pojedeš k babičce, jo? Na prázdniny lyžovat, jo? Jsou zítra ty jarní prázdniny, tak. Tak prostě. Ale já se půjdu podívat na balkón, jo? Nebo pojedeme spolu, nebo dneska jsou ty Velikonoce a velikonoční zajíček, přece jestli tam nebude. Pod Anetko půjdeme, jo. Hepčík, mami. A to se trošku, to je se vysmrkám, jo. Mám v kapse kapesníčky. Tak, už jsem se vysmakala. Ještě potřebuju. Tak, už jsem se vysmakala. To mám velikonoční nadílku. No, jdeme. Vidíš, Radím, vidíš to? Co tam měla krásného, Jakube? Dali si to zatím do skříně a zítra pojedeš k babičce. Jdeme už spát. A co jsi zase naštvaná, Kateřino? Můžeš mě nechat na pokoji jednou? Jak chceš. Jo, přesně, jak chci. Víš, už spát dneska ani nepůjdu do sprchy. Dobrou noc. Jsi fakt úplnej blbeček, jako. Všechno jsi to zkazil. Jako já? Jo, ty, Jakube. Tak sorry teda. Bože, jinak čokolka jsem se nemohla představit. Ani se nechci převlíkat. Jdu rovnou spát. Tak já budu dělat to, co ona.